Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou ch2. Začneme prvním cvičením. Vy si jako tradičně nejdříve přečtete zadání, přečtí sloupce, no a začínáme vždy číst společně nahlas. Snažíme se správně dýchat. Takže nádech a čteme. Chata. Chyba. Čechy, moucha, druhý sloupeček. Chytá, dýchá, mícha, pícha, třetí sloupeček, nádech. Chobot, výdech, Pochod, východ, tak a poslední chalupa, ropucha, kuchaři, sochaři. Společně jsme přečetli všechna slova, nyní přerušte video, ještě nacvičte čtení, no a jsou tady nějaké obrázky, ke kterým vyberete vhodná slova a barevně je označíte. Takže prosím, přerušte video a vraťte se. Podíváme se na ty obrázky. Na obrázku je zde chata první slovo v prvním sloupečku. Tak a tady, co dělá? No samozřejmě, že dýchá, ano, ale mysleli jsme spíš, že míchá. Ale dýchá, to je velice dobrý. No a tadyhle někdo ještě dal do kroužku kuchaři. No, to by tady museli být dva. Tady je jenom jeden kuchař. Takže tam to ne, ale s tím dýchá, to bylo dobrý. Tak, a teďka tady slon. No a to tady nemáme. Tohle slovo. Ale máme tady slovo ano chobot. Chobot je část těla slona. Výborně. Tak. Porovnali jsme řešení, no a nyní se pustíme ještě do procvičování čtení. Tak čtěte na já pro kontrolu budu vždycky opakovat. Chata. Chyba. Čechy. Moucha chytá. dýchá, míchá, píchá, chobot, výdech, pochod, východ. Chalupa, ropucha, kuchaři, sochaři. A na závěr si celé cvičení ještě přečteme ano, psacím písmem. Tak. Takhle, abyste viděli i to původní cvičení. Čteme řádky a dýcháme tak, abychom dávali důraz na první slabiku. Takže nádech a čteme. Chata, chytá, chobot, chalupa. Opět nádech a důraz, dupeme. Chyba, dýchá, výdech. Ropucha. Třetí řádek. Čechy míchá pochod kuchaři. A čtvrtý. Moucha píchá východ sochaři. Tak a máme přečtená slova a je zde ještě spoustu interaktivních cvičení. Tak nata dojde v následujících videích.